pokračuju. Vercajk na základně. Tato sestava, kterou vidíte, je vybraný Bčkový All-Star mužů pro Podostýnskou hasičskou ligu letošní sezony 2011. Kompletní zadek. Na koši je trochu smolář, ale já věřím tomu, že vám ukáže, že umí, a to je Darek z Nové Dědiny. Nalívačka Omouš z Karolína. Na stroji je Myši s jeho 2 litrem pravčickým. Bčka, to je Zdeňa z Luclavic. Na rozdělovači Šolky z Luclavic. Na levém proudu je Laďa z Rychlova z Ačka a na pravém proudu je Jura z Pravčic. Tradiční štamprla před útokem, tak jako to bývá už skoro zvykem. Ještě poslední úpravy. Chlapi, pojďme na to. Zatím se dá být všechno v pohodě. Takže teď už ten čas asi nebude to pravý ořechový.